Servus, Vitam was? Lidi, vítám vás u tohoto videa a máme tady první video od Vrodroga a je to samozřejmě Tubby Tycoon. Můžete se všimnout, už jsem celkem daleko, 12,6 milionů lidí mě sledují na YouTube. No, samozřejmě na Tubby Tycoon. Na YouTube jenom ty. Ne. Lidi, vyhlašuju soutěž. Jestli na tomto kanále bude za rok, přesně za rok, 100 odběratelů, tak ať každý, kdo mi dal odběr, nebo může být i víc odběratelů, může si říct, jaké video má natočit. Samozřejmě, že ho natočím, takže soutěžím informace pro vás. Já to zase pustím tu hudbičku a už to nebudu dál kecávat. Podívejme tam v Gamersku. Lidi, do komentářů napište, co to je kurce, protože já to nevím, tyhle. Napište, co je tady tohle. Kurce, prosím, do komentářů, co to znamená, tyhle, já jsem vám říkal kurce, protože já to nevím. Jinak vám dám ještě do popisku odkaz na můj kanál, kde natáčím
Pak je to teda smast obětovat. Bylo 100 kilometrů do loka, každý má právo říct vlastní video. Tady bych chtěl. Radši už skoro 15 mega bylo. Ale mám 40 mega milionů dolarů. Teďka jsem počul sérii, kam to strike. Vypadá to na konto. Oh. 50 milionů? Ty je hrozno. Jo, to už do dneska. Jdeme tam tak dělat. Chodíme tam do Moskvy. Jdeme tam do Moskvy. Ale tak počkej, tam mám jít na mést. Jo. Ale dělej. Jo. Lidi, já jsem to toho vypadala. Nevím. Ale každopádně se s vámi loučím. Čusa.